Čau to lidi, já vás vítám u dalšího videa. A dneska, to je kousku mikrofon, to já se hodně nasytý, co? To se hodně nasytý, no. A tak, se slumíte, viď? Ale a dneska, jak vidíte, tak tady mám TikTok. A dneska jsem si ho sledoval na TikToku, pohoda. A ne, to mě napadlo. Co když si zapnu nějaký český livestream? A no, já tady mám prostě takový účet, který se jmenuje notifikace. Takže je můj hlavní účet. A mě napadlo, že by se mohl vytrolit nějaký lidi, kteří prostě streamují. A já by se mě vytrolil tím, že by se jim udělal takovýto emoji, ale to si tady dál napočítačí takovýto emoji, počkej. Ale to jsem nechtěl. Prostě, jo. A to bude lepší mít na mobilu. A já prostě napíšu warning. We found an... Já jsem mám uložený na mobilu. Nebo já si to napíšu sobě na... Já si to napíšu sobě na WhatsApp. Já si to skopíruju. Takový překvapení už to. Tak, napsal jsem si to. Sobě. Tady to zavřu, otevřu se jenom do stroce. Že to bude fungovat tak, jak se myslím, že funguje to dobrý. Tak a jdeme najít nějaký český streamery, nejlíp děti, aby jsme pak mohli krásně vytrolit. Takže já tady, protože tady nikde je Jotry Life. A já to trošičku slumím. Tak, kde pak máme chat? Oh, Fortnite, okej. Je tady tam čan. A tak dáme tady toho capka, který hraje Blade Ball. Počkej, buď ticho. Já mu teď budu mluvit. To tak mám. Yes, jsem tady. Teda se takhle začal, streamovat. Proč jsem tady druhý? Like. No to víc, ne? Napsal jsem ti tady do chatu. Nic nepotřebuješ, jenom se bojí do chatu. Tak ten jsem já se už nevšiml, ale... A tady ten. Chatu. Ty vole, tak pojď, tady ten má nula diváků. O má Minecraft, já to taky streamuju. Taky streamuju v Minecraft, já mám Twitch, jo, pojďte co vidět na můj Twitch, jo. No, to má Prime, ale? No, to má Prime, my tam... Já mám taky prém, ale nemáme tam. Jak ukázal! Dobře, ten mě já, ten je nejvíc. O, ok, tak to je super target. Takže takovýto věci jsou na TikToku.
TikToku. Prostě teď jsou klasické věci na TikToku. Tady Adel. Yes. Tady to je možná i pokaz, tady to bude super. No ale jo, něco ti přišlo, něco ti přišlo. Chyba je 29, jo, teď. Ahoj. Na bon. No, tak tady to je, tak tady to je úplně nejvíc. Tady to je úplně jiný dimenzi. Co je Jaroslav? OK, tak tady to je hodně, hodně. Jako zatím nám to ještě ani to nevyšlo, to je docela set. Co je? To jsou prostě nejvíc random streamy, no to hrála je. Hej, já se toho všimnu? Batman, tak pojď, všimni se toho Batmana. Prostě budu dělat brigádu a prostě u toho streamu je na TikToku, to bude nějaká brigáda nebo něco. Jo, to je pizzerka. Tak Jaroslav ne, ale Johnny MK. 100. Random Town. Rozdávání Pet Simulator X, ano. Ano, děti v Pet Simulatoru, ano, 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 ano. To se mi líbí. Porci, počkejte, dáme Dice Game, počkejte chvíli. Ale co je ten jeden, kde je zase NPCčko. Blocks Fruit, 6 diváků. 4 diváci. Šel jsem se najíst. To asi reaguje, jo, to asi reaguje, to reaguje. Tě to nic není, ale Blade Ball, to je něco, jo, Blade Ball, žádný hroty plus tady. Neboj. Jo, Blade Ball, jo, hodně. To hraje na PlayStationu. Ok, vytvoříme trošičku. Čau, jsem tvoje dcera. Jo, Danny, oh my god, bro, hell no, man. Co to je? No, to se taky myslím. Jaký Skywalker narušil? To je Pop Starty, to myslím, že znám, to znám. Tak teď. Dostaneš perlu, kámo, do vlka, hej. Aha. Dělá hashtagy, kámo. Aha. Streamuje živě. Ukaž. No a do mě, jo. Do mě to. A. Řekněte něco mnýho, ano, řekněme co milého. Ne asi, vyhoď to z okna. Hej lidi, pošle muži, tak to znamená, tak mi vybere jméno. Nějaký 5 růží. Nemám žádný kojiny, jakože sorry. Hej, jdu na to, jo? Kámo, co to je za kidy tady to? Prostě Roblox a zábava, tak jo. Kuky si do
chatu, koukejte se. Za Icewing, jo? Murder Mystery 2, no, ok. Dobře, dám ještě dva lidi, dva troly, a když to nevyjde, tak si najdu nějakýho cápka a budu je se jim stajpovat, protože mě prostě si nikdo nenapadá. A nebojím, že tohle video bude... Budou 3 lajky. Počkej, buď ticho na chvíli. Buď ticho! Když na tohle video budou 3 lajky, tak budu stream snipovat. Ne, trolit takhle, ale prostě budu stream snipovat. Tak jo. Sofinka, tady nikdo není. Loading content. Jo, kůň! Než to nevypíná. Než se nikdy Roblox nevypíná. No. Než tady to. Tak dělej, už se podívej do chatu. A poslední, počkej, já se zavřu oči. A ještě. OK. Aha. Ještě jednou. Já mám tu myš. A na druhém monitoru. Tak co tady to? Pokec. Jelej! Tam to. O! Když jsem tě neviděla, ale podle mě určitě jsi taky hezká a jsem tu, nebo jsem tu. O! Jam! Jste hodní, to se pořád jste. Jam! Podívej se ročit tu! Jelej, podívej se! Od kamarádky mamka nazová na oběd. We do not care. Třeba se půjdu jakože nalíčit až pak, tak ukončím stream, půjdeme na oběd a pak se když tak nalíčím. Takže bych pak klidně zase zapla stream, tak vám došly mi coiny, sorry, jinak bych poslal. Ježiš, vůbec se neomlouvej. Jako dobře, já chci, aby prostě se mi coin vytrolil. Dáme Bravo Star, dáme Bravo, Bravko, je to Bravko, nevím, jestli jsem už tady to měl, nebo ne. Dáme to Bravko. Já si tady toho vtohle cápka jsem byl, na mobilu, myslím, že jsem tady vtohle cápka byl na mobilu. Nevím, uvidíme, uvidíme. Jo, tady má aspoň chat, aspoň tady má chat, hele. Jo, už tady vidím, a kon... Kámo, co to má za chat? Kámo, to je strašně zpomalený chat. Kámo, jak napsal to Reddy? On to Reddy napsal takhle. Kámo, Blud napsal Reddy, prostě jakože Reddy, ne jako Ready. Kámo, prostě hej, to je tak těžký. Dobře. No, protože tady už toho zajedla cápka, tady ty. Čím nejsi schopný dát Reddy, kámo. Tak zkusíme tady, tohle to bude moje poslední oběť. Tady to je moje poslední oběť, tohle to máš na hlas. To možná není ani jo, je to Čech. Blud prostě hraje online. Tady dáme poslední tady Fortnite. Bum. Čaute, dáme 4000 něco, můj nick, něco. Hamno, jsem ti rozuměl, proč tu kameru tak třeseš? Co je? Prosím, jestli to všimnul, tak to je sice hezký. Tak to
tak sice hezký, ale já jsem tady měl pro něco hezký ročetu zase. We do not care, prosím se podívej do chatu, prosím, podívej se do chatu. Kamo, dělej! A to jaký jiný, ale jako já jsem Fortnite nehrál hodně dlouho, jako já jsem ho nehrál třeba 2 měsíce, jako já už nejsem Fortnite. Ale tady to je jako jiný, tady to fakt neznám, tady to je úplně jiný. Ne! Dobře. Dneska jsem vůbec nikoho nenachytal, jsem brutálně smutný, nikoho se nenachytal. Takže ano, pořád ty se tady budou 3 lajky. Trolím na Robloxu, stream snipuju, vyberu si nevím, třeba nějaký chyta třeba pet simulátoru, nevím. Pet simulátor jsem taky jako, jakože kdyby jsem měl ty pety, který mám teď, třeba před 5 měsíci, no tak před rokem, jsem rádi nejlepší hráč, ale teďkon to je prostě jako nic. Teďkon to je prostě nic. Takže jo, můžete být klidně i pet simulátor, prostě to si vyberte, takže napište do komentářů, když budou 3 lajky, tak napište do komentářů, jakou hru, nebo jakou hru by se měl hrát. A prostě se najdu toho streamera, že jo, a v té hře ho budu trolit, ale musíte mi napsat do komentářů, jakou hru chcete. Ano. Takže jo, já s vámi loučím a čau, bélo.